nehodí. Čím to do vody. Tak, jsme na vrcholu Pantokratoru. Tamhle v dálce je vidět... Tína. Tamhle letiště, tam přistávají. Tohle je ten ostrůvek Vidos. Čína, tam seš Čína. Tamhle to už je pevnina, že? Jo. A teď jdem nahoru, tam je takový kostelík a je tam ještě zase výhled z druhé strany. Tam nahoru můžete i zahazit. Tam, ne. Já si taky zapálím. No, můžeš. A vem si jednu, ale prosím tě. Tak. No, dobrý, dobrý, vytáhni celou. Vytáhni. Tak, paráda. Taky dál. Taky zapálit. No, zapál si. Zapál si. Tu tvoji, o tu dědy. Tak. No, a teď ji tam můžeš dát. Hoří. Já ji dám tady. Chceš jí tam pomoct? Píte. Tak, zapálili jsme si svíčku v kostelíku, jako poutníci. Doufám, že se tati pomodlil za něco. Ano. Co ty tu šplháš? Dneska máme den, já si myslím, že dneska máme den 10. My jsme dneska zase na Santa Barbaře. Dneska máme takový odpočinkový den o 4. Martin s Lexou tady skáčou ve vlnách. A dneska bude taková lebeda jenom. Táta s Martinem si dneska dali mix grill, takže tam mají různý druhy masa. Já nemám. Den 11. Vyrážíme. Yeah. Vždycky po ránu nejde nastartovat vůbec. Dneska jedeme až do Sidary, což je poměrně hodně daleko, vlastně přes celý ostrov. Takže jsme si teďko dali pauzu v hlavním městě a zastavili jsme tady zase u letiště. A za chvilku bude jenom vzlítat, tak ho uvidíme. Myslím si, že by to mohlo být docela takový hezký, pač poletí tady přímo takhle nad náma. Lexík má rád ty letadla. A v Sidary se chceme podívat na průplav lásky. Uvidíme, jak bude teplo, jaký bude moře, jestli to proplaveme. Když ne, tak ne. Ale je tam hlavně krásný výhled. Je tam takovej mis, takže vám to natočím, což si myslím, že je takový jeden z nejhezčích vůbec výhledů tady. Tak jsme právě v městě Sidary, to tady tak procházíme, koupila jsem si klíčenku a magnetku. Co? Prosím tě, a proč tě budu fotit na té zítce? A tady tedy máme kanál lásky, takže jdeme ho s Martinem proplavat.
Byla jsem tady v Sidari už několikrát a nevím proč, je tady šíleně studená voda oproti jiným plážím na tom ostrově, tak tady je to opravdu jakože ledový a já teda zrovna milovník ledový vody nejsem, ale tenhle ten průplav se mi líbí, takže jsem si říkala, že to s Martinem proplaveme. Martin byl naštvaný, protože jsem mu řekla, že tam dosáhneme na dno, což když jsem tam byla naposledy, tak jsme dosáhli, bohužel asi bylo zrovna příliv, prostě bylo tam hodně vody, takže na dno jsme nedosáhli, takže jsme to museli normálně proplavávat, takže jsem měla GoPro, Martin to totiž by prej nezvládnul plavat a natáčet, tak jsem se toho tedy zhostila, protože já mám vodu ráda, nebojím se jí a myslím si, že docela dobře jako plavu, jsem se tak pěkně pochválila. No každopádně tedy, když se proplave tenhle ten kanál lásky, má to jakoby spečetit ten vztah, že už se tedy nikdy nerozejdete, nebo to má fungovat i tak, že to vlastně proplavete a myslíte na nějakou osobu, kterou milujete a ta se do vás má potom tedy taky zamilovat, jo, samozřejmě jsou to všechno jenom takový báje, není to jako realita, jo, chápeme se, že jo. A tohle to byl můj pokus o romantiku, aby mi Martin dal pusu a on se málem utopil, tak ještě jsem zkusila jeden pokus. Bojíš se? V petičku? A teď jsme na vyhlídce, tady máme Misdrastis, což je kousek, je to asi 4 km od toho Sidari. Koukala jsem, že se tam nějaký lidi úplně tam dole jako koupou, jo. Nevím, kudy tam slezu. My jsme kdysi zkoušeli tam na ten vrcholek, zaplatili jsme 2 eura a jako vidíte jako dolů, jo, ale tady odsud mi to přijde mnohem hezčí a zadarmo než za ty peníze. Táta si objednal kalamary, Martin má hovězí filet na houbách s rýží a já mám stifádo neboli hovězí v červené omáčce s malýma cibulkama. Hranolka pro Lexiky. Lexik měl tady rajčatovou polévku. Dneska máme 12. den a solničku s pepřenkou máš u táty, já ti jdu hned přinést, ano? Táta si, že mi ukrad. Táta si taky dělal vajíčka. A my tady snídáme, Martin je nemocný, tak tady má koldrex, čaj, džus pro mě, marmeládičky, máslo, šunka a tady jsme dostali, to jsou takový jakoby koblížky se skořicí a s medíkem, to je moc dobré. Tak to tady Lexa to požírá, táta má ještě vajíčka, no, máme tady hostinu. Tak jsem zjistila, že tyhle ty koblížky s medem a se skořicí se jmenují loukou mádes. My jsme se dneska vydali ještě znova do města Kerkyry, kvůli tomu, že předtím jsme byli i na pevnosti a neprošli jsme si tak úplně důkladně ty uličky, takže jsme se tam rozhodli ještě jednou podívat a něco pěkného si třeba koupit. Je nechala půlkovej platy, ne? No? Vidíme se, jo? Tak, prošli jsme si znovu Kerkyru, já jsem si koupila tohle. Lexa má ten samej. A podívali jsme se tady v přístavu a jedeme zase do... Dneska máme den 13. Bohužel včera, když jsme jeli z Kerkyry, tak jsme si nevšimli, že máme málo benzínu. A co se nestalo? Došel nám, než jsme stihli dojet na benzínku. Takže my jedeme pro benzín a... Jedeme, jo? Jo. Jsme tady hned. My hned přijedeme, jo?
že tam jedna z dech... Babe! Jedem je zachránit! Jsme do městečka Chlomoz, což je nejstarší vesnice tady na ostrově. A tady je takováhle pěkná vyhlídka. Já jsem na ty vyhlídky. Jinak je tady i taverna. A samozřejmě nesmí chybět kostel, že jo? A Lexa tady jezdí. Kátu. A tady, kde se jdeme podívat nahoru, do toho křoví, tam, ne, dělám si srandu, tam za tím křovím je kostel. Jdeme se podívat na kostel Archandělů. A tam bude vyhlídka. Lexiku, je to kostel Archandělů. Vyfotit, dobře, tak tam stoupni, já tě tam vyfotím. To je výhled. Výhled, a tady je výhled na tu nejstarší vesničku, takhle. Ježiš. Alexa se chtěl jít ještě podívat tady na zdejší řecký hřbitov. Líbí se mi, jak je to takové hezké bílé. Mně bude za pár měsíců 31, jo? Já říkám. Běžím, teda 32, běžím dolů do čtyřkolky, že přinesu stativ a táta na mě neupadni. Já mám dneska německý. Jo, na pěšinku dneska. Jo, on to vzal tak na pěšinku, dneska si to upravím. Plněné rajčata a paprika masem, tady máme grilované papričky, řecký salát, caciky, táta má vepřové a Martin má bifteky se sýrem, Lexa má hranolky. Takový menší hotelový bordel tady. A posílání autíček. Dneska máme den 14. Dneska je 14. 13. Dneska máme den 14. Jsme tady již 14. den, když si to spočítáš, ty chytrolíne. A jdeme se podívat na pláž, protože čtyřkolky nám odvezly, takže jsme nepojízdní, takže si musíme chodit pěšky. Jdeme směrem na pláž Santa Barbara. Samozřejmě koupat se nebudeme, protože na to počasí úplně není. Není zima, je jakože na tričko a na kraťasy, ale celou noc pršelo hodně a byla bouřka. I děti tady v Řecku měly, jak to bylo? Větrný a dešťový volno, protože tady hrozil i jako hurikán, co jsem četla. A letadla teď, co jsem přilítali ráno do Kerkyry, tak kroužily. A z Prahy to trvá 2 hodiny a ještě 2 hodiny další tady kroužily jakoby nad ostrovem a stejně část z nich nepřistála, někteří odkláněli do Brindisi, někteří do Itálie jakože a někteří na pevninu přistávali zase. A teď tam čekají, až vlastně bude tady příznivá situace a budou moct tady přistát. Některý prej hodně zkušený piloti, co jsem tam četla, tak prej si to lajzli, že přistáli, ale některý, co si prostě nevěřili, tak ne. Tak my hlavně doufáme, že sem přiletí
zítra ráno náš Smart Wings, aby jsme zase s ním my mohli odletět zpátky do Prahy, protože už tady dál nemůžeme být. Nemůžeme. Že ne? No, můžeme, ale nechceme. V tomhle počasí nechceme. Ale voda až tady, vidíš to. Jsou trošku vlny. Moře je rozbouřený hodně. Tak si jdeme zpátky a vzhledem k tomu, že je náš poslední den, tak uděláme takovou bilanci, jo. Nebo bilanci. Určitě by se někdo zeptal, tak to povím. Takže, nejeli jsme přes žádnou cestovní kancelář, jeli jsme sami, zařizovali jsme si to tady přes jednu paní, která je Češka. A tudíž letíme i samozřejmě sami, protože jsme si letenky taky zařizovali. A čtyřkolky jsme si objednávali přes e-mail a tak. A nevím, nepřijde mi to v ničem nějaký jiný, než třeba cestovka vyloženě. No. De facto je to takový hodně podobný, si myslím. Co myslíš, tati? Jo, je to stejný peníze. Akorát nemusíte platit ty cestovce a místo toho tady ty peníze dáte prostě těm místním lidem, kteří z toho aspoň něco mají. Není to tak, že je oškubává cestovka jako v těch velkých rezortech. A ještě řekni, kolik 10 000 jsme utratili. Ne, to nebudu říkat. Kolik jsme utratili? Takhle to řeknu. Letenky na jednoho člověka nás stály, kolik stály? 7 000? Ne, 9. 9 000 tam a zpátky. No nebylo zrovna úplně nějaký levný, jdou sehnat levněji, ale my jsme měli i odbavený zavazadlo, tím to bylo dražší. Jinak když jste neměli zavazadlo, mám pocit, že to bylo snad kolem 5, jo? Ale jsem koukala i na Smartwings, kterým letíme, my i na ten Ryanair, který sem lítá, ty ceny mi přišly hodně podobný. A to ubytování nebylo zase nějak tak drahý, to nás třeba stálo 360 euro, jo? Samozřejmě na 14 dní. Ale samozřejmě... Cože? Za pokoj. Za jeden pokoj, takže jakoby táta platil těch 360 za svůj pokoj a my tři taky 360 euro, jo? Ale samozřejmě to jídlo tu něco stojí, jo? Poměrně mi přijde, že v Řecku je hodně draho, takže to, že si třeba kupujete nějaký dobrůdky a tak a jídlo, celkově takhle ta večeře pro nás vlastně tři, tak se skoro nic nejedl, stále většinou kolem těch 50 euro za ty tři večeře. No a takže to musíte mít samozřejmě sebou, no a ty čtyřkolky, to už je prostě věc každého člověka, jestli si je objedná nebo ne, to je prostě na tom skoro ta nejdražší položka, protože 400 euro. Ta čtyřkolka stojí prostě 40 euro na den, jo, samozřejmě můžete půjčit skútra, ale auta jsou tu taky takhle drahý a prostě když chcete něco třeba vidět z toho ostrova, nebejt prostě jenom v tom letovisku, tak bohužel za to prostě zase platíte, jo. No, a ještě za benzín. A za benzín, ano, jako ta čtyřkolka žere poměrně hodně, no. Je to vždycky o tom, co člověk chce. Jdou udělat i low budgetový prostě dovolený a jdou udělat prostě i prostě tak, že vás to prostě ty peníze stojí. To už záleží na každém, co je ochotnej do toho dáti. Že? Jo, je to tak.